Dobrý den, u další naší online hodiny matematiky. Minule jsme se bavili o grafu přímé úměrnosti a dnes to bude nepřímá úměrnost. Tak opět začneme úkolem od pana učitele. Tak, pan učitel chce po nás, abychom sestrojili graf závislosti dobu rozvozu roušek na počtu aut. Tak, no ale na to my se musíme, pane učiteli, trošku připravit. Takže nejdříve si zopakujeme, co je to nepřímá úměrnost. Tak je to závislost proměnné y na proměnné x a ta závislost je následující. Kolikrát se zvětší hodnota proměnné x, tolikrát se zmenší hodnota y. Takže když se x zvětší 10krát, y se 10krát zmenší. A nebo opačně, pokud se x 10krát zmenší, y se 10krát zvětší. Tak tomu říkáme nepřímá úměrnost a říkáme, že proměnná y je nepřímo úměrná proměnné x. Tak využijeme k sestrojení grafu takovýto příklad. Tak máme zde informaci, že jedno čerpadlo vyčerpá vodu z nádrže za 24 hodin. Máme sestrojit graf závislosti doby čerpání vody na počtu čerpadel. Takže bude nás zajímat, jak dlouho to bude trvat. Jednomu, dvěma, třem, čtyřem, pěti čerpadlům a tak dál. Takže x bude počet čerpadel a y bude čas, který bude potřeba na vyčerpání té nádrže. Takže opět si sestrojíme tabulku, která bude mít dva řádky. V prvním řádku budou hodnoty proměnné x na počtu čerpadel. To bude 1, 2, 3, 4, 5 a tak dále. A v druhém řádku budou hodnoty proměnné y, což bude čas potřebný k vyčerpání té nádrže. Takže když jedno čerpadlo vyčerpá za 24 hodin, tak pro 1 bude 24. Pro 2, no 2 čerpadla už budou čerpat polovinu času, takže 12 hodin. 3 čerpadla, 24 děleno 3, 8 hodin. 4 čerpadla, no 24 podělím 4 čerpadly, dostanu 6 hodin. Pro 5 čerpadel to bude 4,8, toto asi úplně z paměti nespočítáme. A pro 6 čerpadel 24 děleno 6 jsou 4 hodiny. Tak, aby ta tabulka měla nějaký takový standardní styl, tak je dobré, aby všechny údaje vždy, které si odpovídají, což je třeba tady ten čas nebo počet čerpadel, byly na stejný počet desetinných míst. Takže já jenom teď upravím tu tabulku tak, abychom měli čas na stejný počet desetinných míst. Tak jenom jsem přidal nulu, tak aby to 4,8 zapadlo do těch ostatních hodnot. Jo? Tak. No a teď sestrojíme si souřadnou soustavu, pravoúhlou souřadnou soustavu OXY, takže potřebujeme dvě osy, osu X vodorovnou, osu na ní kolmou, osu Y, průsečíkem těch dvou os je počátek O. Tak, teď potřebujeme osu X si rozvrhnout na stejné úseky. Vidíme, že tady máme 6 hodnot, takže stačí na 6 částí. Ale osu y potřebujeme na, vidíte, se pojďme až po 24. Takže potřebuji tento úsek si rozdělit na 24 stejných dílů, tak já to rozdělím tady tímto způsobem. Tak. A teď začneme vynášet jednotlivé body z té tabulky, takže 1, 24. 1 je na ose x a 24 je na ose y. Takže 1, 24. Tak jdeme další bod, 2, 12, 3, 8, 4, 6, takže 4, 6, 5, 4,8, 6, 4. Tak máme zde body, teď vidíte, že ty body teda určitě neleží na přímce, ale leží na nějaké křivce, která by měla nějaký takový tvar, tak já ji tady zobrazím a té křivce si za chvilku řekneme, že se říká hyperbola.
Takže všechny body leží na jakési křivce, která bude křivkou té nepřímé úměrnosti. Takže můžeme to už tady si shrnout. Takže pro nepřímou úměrnost platí, že ji můžeme vyjádřit vzorcem y rovná se k lomeno x, kde k je opět koeficient nepřímé úměrnosti a je větší než 0. Grafem jsou body, které leží na křivce, která se nazývá hyperbola. Opět si můžete všimnout, že ten koeficient k můžeme získat jednoduchým způsobem, pokud na ose x bodem 1 si zobrazíme hodnotu y, odpovídající hodnotu y podle té křivky, tak nám vyjde, že je to 5. Tak v tomto případě máme y rovná se 5 lomeno x, jinými slovy k, koeficient k nepřímé úměrnosti má hodnotu 5. Tak, podíváme se, jak může ten koeficient k ovlivnit ten graf. Takže já tady opět zkusím, tady vidíte, že teď je to 3 lomeno x, zde jste to viděli, tady, teď je to 5 lomeno x, tak vidíte, čím bude to k větší, čím bude koeficient nepřímé úměrnosti větší, tím ta křivka bude se vzdalovat od té osy y. Naopak, čím bude k menší, tak tím bude ta křivka blíže té ose y a blíže i ose x. No, takže vidíte, jak ten koeficient k ovlivňuje tvar té křivky. My už víme, že je to hyperbola. Tak, vezmeme si dva případy jenom, kde koeficient k bude mít hodnotu 2. Opět, pokud bychom sestrojili si tabulku pro x 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak dopočítáme y, tak se podíváte 2 lomeno, když vemu za x 1, 2 lomeno 1 jsou 2. 2 lomeno 2 jsou 1. Takže pokud bychom to takto dosadili, tak nám vyjdou desetina čísla. A pokud bychom sestrojili graf z těchto hodnot, tak získáme takovouto hyperbolu. V případě, že bude koeficient nepřímé úměrnosti k mít hodnotu 20, opět můžeme sestavit tabulku. Takže když bude x mít hodnotu, nabývat hodnoty 1, 20 lomeno 1 je 20. Pro hodnotu 2, 20 lomeno 2 je 10. Tak to můžu pokračovat. Pro 5, 20 děleno 5 jsou 4 a tak dále. Tak pokud se strojíme graf, tak vidíme, všimněte si, že máme zachované ty stupnice na ose x, i na ose y máme stejné měřítko, tak vidíte, že opravdu pro menší hodnotu koeficientu k je ta křivka blíže k těm osám, kdežto pro vyšší hodnotu se od těch os jakoby vzdaluje. Postupně bude dál a dál a ono se k ním bude teda přibližovat, ale bude tady z pohledu toho počátku bude se od něho vzdalovat. Tak, no a to by bylo vše, takže můžeme shrnout. Graf nepřímé úměrnosti, takže pro nepřímou úměrnost platí, že ji můžeme vyjádřit vzorcem y rovná se k lomeno x, kde k je koeficient nepřímé úměrnosti a je to číslo, které je větší než 0. Grafem je hyperbola, všechny body nepřímé úměrnosti leží na křivce, která má tady ten tvar, který teď já vyznačuji a nazývá se hyperbola. Takže možná už teď bychom mohli odpovědět panu učiteli, jestli jsme schopni sestrojit graf. Samozřejmě jsme schopni, sestavili bychom si tabulku a na základě té tabulky by nám vyšel takový graf. Tak pan učitel říká správně, pojďme to jenom ověřit. Takže jedno auto by mělo mít 24, pro jedno auto 24, ano, to sedí. Dvě auta, polovinu, 12 hodin, takže dvě auta. Ano, 12 hodin sedí, 3 auta, 8 hodin, 3 auta, 8, taktéž odpovídá. Takže tento graf je opravdu v pořádku. Tak, nezbývá než uvést jenom zdroje, ze kterých jsem čerpal. Nezapomeňte, jsou zde odkaz i na kanál, kde najdete ještě další videa do matematiky i fyziky, anebo si přímo dáte odběr novinek a pak už vám žádné video neuteče. Tak, a vidíte a umíte sestrojit graf nepřímé úměrnosti. Těším se na vás příště a nějakou další látku k
kterou si pro vás připravím, tak si tady ukážeme. Naschledanou.